Ahoj všichni, jsem tu zase s vámi, tedy já Benny, je tu se mnou i Twixy. Nazdar. A zákeřný Shadow. Takže, co mi vám ukážem dneska? Benny tady udělal tu. Ucpé farmu na zombíky. O tom vám něco řekne teda. Tak tam se jdem podívat nejdřív. Inspiroval mě Kasper, teda link na jeho kanál vám hodíme do popisu videa. Takže tady asi budou ještě zombíci, no. Což jsme si měli připravit, ale tak stane se. Takže tady je spawner, tady se spawnou zombíci, že ano. Pak takhle skočej, nevím proč skákají do vody, ale prostě skočej, plavou. Jelikož má i schopnost, jakmile jsou ve vodě, pořád plavat, takže tak jakoby poplavou takhle nahoru, 24 bloků. Přidá se to cedule voda. To kvůli tomu, aby měli dostatek vzduchu. Potom tady poplavou, že jo, tak jak daleko voda došáhne a tamhle spadnou do díry. A tam potom už má jenom, pak se dají vyřídit na jeden sek čímkoliv, tedy nástrojem. No a tak jako farmíte maso, že jo, a cokoliv jiného. Já se nemůžu dostat. A tak si nám tam spad. Tak jako, já nevím, ale... Jo, nemám krumpáč. No, super. Odkopej to, já nemám ani krumpáč. Kde byl jako všechny ty zombíci, z toho zabil? Tam byl jeden. Aha. Kudy ven? No. Jo, tam. Tudy, jo. No, tak tady už tak budete jenom táta. Jo, říkal jsi, že to je vlastně 23 kostek, že jo? No, 23 kostek musí spadnout dolů, jakoby. No, ne, jakoby, spadnout dolů. No a doporučuji vám se tam nějak postavit na 30 minut a pak přiběhnout tomu tam, kam padají a tam si to vykylíte, že jo? No, máte jich tam jako hromadu, no prostě, když máte chvilku, já nevím, dáte si večeři, dáte si oběd, dáte si sprchu, nebo si dáte do nosu něco. Jo, sklad přiděláváme, vlastně zezadu byl předtím jenom pocať, tady jak je to okno. Já nemám žádný nástroj, ono je má Shadow všechny. A vlastně jsme to rozšířili o jednu do boku a o 4, nebo o 5, 1, 2, 3, 4, no o 5 do zádu. Bylo to dost málo mít, no, tak jsme to... Shadow odkopil to dřevo, nebo mě jedin nástroje. Já žádný nemám, ale. No, máš sekeru v ruce. No, to jsou moje, jako. A to je jedno, či to je. No, to odkopají, jo, hlavně. Sekeru jsi chtěl? No, sekeru. To myslel, jako, že nemáš toto. No, já nemám nic, já mám do dva meče. Mm-hmm. Jak jsem spadl z té houby. No, potom, že jo, jsme zvětšili barák. Teda posunuli, to vám pak taky ukážem. A... Udělat ještě nějaké nástroje. A umřeli jsme ještě. Teda v dolů. Ztratili jsme snad všechny věci, jo, jak jsme... ironový, tak diamantový. Vlastně jsme chtěli natáčet tenhle díl a stalo se to, že jsme natočili celý díl. Vykopali jsme, já nevím. Z diamantů? Šest, no vlastně sedm, že jo, protože tam bylo ještě ten no. Jeden. Sedm diamantů, já nevím, pět staků redstoneů, asi pět staků těch, železa. A když jsme video ukončili, tak jsme... Jak si všichni umřeli, spadlo to do lávy všechno, takže jsme neměli nic. A ještě lepší věc byla to, že úplně když jsme to vypli, tak vlastně spadl server. Takže se to... Mně se vrátily všechny věci, které jsem měl ještě předtím, než jsme to začali točit. Takže vlastně jsme jakoby nic neudělali, jenom to, co jsme vykopali, tam není. A ještě jste oni dva přerovnali teda úplně bedny. No nepřerovnali, protože my jsme teda přerovnali, ale ještě to chcem posunout dál, že jo, teď. Vlastně. Jak to bude? A nějak. Ale. Tak torčky. Tam jí nedám. Ne, to tam nedávej to sklo, dej ho vejš. Proč? O jednoho dej vejš prostě.
Jedu pro vlnu. Ne, on jí má šedou vlastně. Vlnu taky mám. Ne? Tak já ne. Máš tam nějaký ty irony? Irony, všichni skončili v té lávě. Dřevo nemáte. Je tu maximálně byste... na lopatu iron. Ale dejte sem po vás blok dřeva semka. Kde? Jo. Tady jak je to. Pak to dej tady ještě do rán, jakoby. Plně vpravo a vlevo. Jo, hele, mě vyšla úplně přesně vlna. Tady a tady, že jo. No. No, já jsem teďka něco dělal z nástrojem, tak... Ne, nevyšla. Já... No, Shadow, jestli ještě můžeš... Tak... Já už jdu zpátky. Tak... No, tak to nějak poskládej nahoru. No, počkej, já budu s zadem. Mám, bude jo. Tady taky? Nebo sklo, nebo... No nevím, kouká na to, že jo, teďka. No, tak kdybychom to dali to ještě... možná bude vypadat, no, já nevím. Okej, takhle to ještě zkusím. To tam dát? A jo, co? Jo, ještě to nějak... Jo, to je dobrý. Tak to vypadá zevnitř. Jenom to. Ten krumpáč, jo mám tady. Pani. Jo, tady tam, to ještě nějak dovoz dobím. Nahoru teda, rovnou tu budem takhle. Ne, tady nahoru dřevo. Bude dřevo. Jenom dřevo, což jsou... No tohle zatím ne. Což jsou vlastně neopracovaný dřeva, opracovaný dřeva, slaby a schody. A fancy teda. Ne, tohle tam dávat nechci. To bude to. Tady pod tím budou kably. Zase slaby. Cobblestone. Klasický stony. A co? A stone slaby. A co stone brick? Kamenný cihly jakoby. Že? Jo. Tak dál, tady budou ty... Ty pece. Další česty. To budou dole kytky, to znamená teda cukr, kytky, listí, víně. Co ještě? Semínka, jo, červený kytky. Semínka ven. Tady tahle ta truhla bude vlastně semínka, jo. Cukry ne. Ty motyky bychom tam mohli nechat, se hodí vždycky, poblíž. Tam bychom... Bo sugarcane budou vevnitř, cukry budou venku, pak tam budou semínka ode všeho, ty kosti rozemletý, jako ten prášek, houby, všechny teda ty masa. Dám ještě... Semínka a... ne, misky ne. Nebo misky taky, misky taky. Co ty stromový semínka? Ne, ty dovnitř. Ne, ven, nech je venku. Tady teda ten sugarcane. Tady budou... Tady bych dal teda takový ty trapdory, tyčky... tlačítka... Dřevěný teda. Jo. Tady dál budou. Tady v této truhle. Nevím, co bude, ale nahoře budou takový ty. Nahoru dáme jako jsou goldy, irony. Jo, všelaký cihle. No ne, cihle. Ne, jenom cenosti. Jenom cenosti, tohle není, brick tam nedávej.
Lapis tam bude, no i když flint. To není vzácné, ale to je jedno, to si když tak pak nějak ještě to... To flint. Já rozbiju všechny ty bedny. Ale, co flint? Flint přijde tadyhle k těm redstoneům a k těm blbostem. Nemám ty bedny. Jo, oni leží na zemi. To je, nechám tady. Seberte tady někdo ty věci a dejte tam ty bedny. Jo, už je mám. Je, tam je cedula. Hele, nahoru. A co ne? Tady máme, jo. Ne, ty jsi tam rozbil železo v tom, že jo. Ne, nerozbil, dobrý. To nevadí, že to vypadne. Hele, nahoru dáme redstony, koleje, pistony. Jo. Už nevím, já už tu nic nemám. A dolů. Cedule, jo, cedule ke dřevu. Jo, počkat, tady. Ne, to ne. Ne, tohle vyberu. A tady, tady přijdou písky, hlíny, štěrky. A takový ty prachy, jako no. Děláš, jako, hejzle. A tady přijdou teda knihy, žebříky, co tohle, je? Tohle, tohle, styky. Kam, dolů. Ploty. Jo. Ten plot teda je odsaď. Jen ještě pro vlnu, protože na podlaze není vlna. Tohle. Drají tu postel. Takový ty, co se z toho něco dělá, jako ty doplňky, nebo já nevím, jak bych to řekl. Jo, a zároveň i pece, jestli nějaký tady jsou. Další piston. Jo, jasně, no, tohle tak. Gravel, ten přijde ještě sem. Ale co, stringy, bone meal a taky ty věcičky. Moje paníčky, ach. Ta, jo, tady, tohle už je postavený, tady jsou jakoby ty, jako ne vzácní kostky, ale ty, co se za stolik nepoužívají, to prostě jo. Ty briky, mostouny, glowstouny, netherbriky, obsidiany. Jo, takový ty, co na nic nevyužiješ skoro. Vezmu. A tady teda přiděláme, a počkat, já dám i ty, ne, to ne. Kde to je? Je takový ty tlačítka ještě a tohleto. To přijde k těm pistounům a redstounům. Čekat značky. Takže tady je teda. Redstone. A nevím jak to nazvat. No to je jedno, to nebudem nějak pojmenovat, si budem pamatovat. Co gunpowder a taky ty věcičky. No, to kde k těm redstoneům, že jo? A stringy a taky ty věci. Tady jsou nástroje, tady byla jedna volná bedna, která to byla? Tady tam vzadu. Jo, co tak tam, ne, tam ne. Nebo jo, tam to dej. A flint? Nebo flint, ne. Bakety. Kam, jo. Kam dám misky? Dřevo, ne? Misky, ne, misky dej buď sem, jo. Anebo ven. Jo, a uhlí budem cpát do pecí. A kam dám pece, jo? Ty se někam postavím. Ne, tak, pece dej, pece dávej k... Čemu tady do tý dolní, tady do tý dolní. Čemu ještě vůbec potřebujeme, jsme mohli nějak zahodit, zničit. Co? Pece, že už. Ale ne, si je budem brát sebou, že už, vždycky do nějakou jo, výpravu. Jest, no. No teď to je tady 4x větší. Hlavně se tady nebudeme už toho mlátit, když tady budeme chodit, že jo. Hlavně se nebudeme zasekovat o ty dveře, kdyby. Tady dáme ještě dvě truhly, takže vlastně 4. Ale kam mám dát to? Kožešinu z krávy. K těm... Počkej, no nevím. No, mně to nevyjde. Budeme to mít pak víc rozdělený, že? A co sklo? To tady nikde nevidím. Sklo... To bych dal zvlášť úplně, aby to nebylo v tom bordel.
To chce ještě bedny. No tady jsou. Tady ty dvě. Aha. Tam do spodního. Takhle a pece můžeme dát sem do toho rohu, nebo... Tady bych dal asi crafting. Crafting ty. A nebo ne, ono bychom se tam pletli. Dáme craftingy sem, dozadu. A co ta kůže teda, no? Bych dál... Ty sám tady k těm věcím, jak jsou kostě a taky ty. To. Dej to k... A nevím. Někam to hoď zatím, to je jedno. To až budeme toho mít hodně, tak to uvidíme. Nástroje potřebujeme teďko teda. Hodně. No asi zatím jenom kamení, no. Kam mám dát kyblíky? Ty dávej. Bych to dával tam, kde je zahrada. Na 7-8. No tak. Co s tou lávou? Tam kyblíku. Nechýš jo. Tak tady, ne, to jsou kytky, budem to dávat sem ty kyblíky. No. Jo a redstony, hele, tu mám ještě. A takový ty oči a takový ty z těch... Spadá z těch creeperů, teda creeperů. Prostě ze všech těch zombíků Mobu? A ze všeho. Trochu jsem to přehnal se sekerama. On to je. Tohle si vem, ne, kůl si nemusím brát. Tady na ní. Takhle, vlnu, hele, vlnu, jo, vlnu dáme z kůží. Takže to nadskla. Vlnu máme. To je jedno, vlastně budeme jí dávat sem. Já tomu zajdu pro ně. Dřevo si nějaký radši vemu, zlatý jabko si vemu s sebou. Kosti nepotřebuju, kosti jsou vepředu. A takhle, takhle. Takhle, sekeru mi, no a tam mi dojde, lopata mi dojde. Krumpáč mám. Sekeru si vám zbedne. Moment. Ale co dělám? Já chci... Takže takhle. Sekera. Lopat je tu dost, meče. No si udělám radši ještě ten. Kamenej. Kamenou lopatu. Se vypotřebuje hnajču. Takhle. Peč. Tady taky nic není. To je jedno, to zatím bude volná bedna. A co ještě potřebuju? Jídlo potřebuju. Ne. Takže nějaký jídlo. No, tak si vemu tohle. Spláchnu. Hele. Ono se to tady to. Dívej, to semínko vyskočilo nahoru na to, to budeme muset zvýšit. Ono vyskočilo na tu jednu kostku vysokou. Tak, uděláme chleby. Aha. Dobré. Já jdu teda spářit pár ovcí, protože už jich máme dost málo. No ne, dost málo, jsou jich pořád stejně, ale tak. Zkusím... Málo už od začátku, no. Chce vidět, co se stane, když spářím modrou a žlutou teda, no. Bude z toho žlutá. Fakt. Měla by bejt.
Jo, přesně, já jsem to zkoušel. Ona se vždycky totiž udělá ta, jakoby ta světlejší. Ale mám 12 chlebů. Ano, pravda. A kamže mám dát tu vlnu? Kam tak sebe? Ke kůži, takže úplně doleva dozadu. Vejš? No. Jo. To by v tom chtěl, v tom případě na, Shadow, tady ti dám tohle. Tohle uklidím, vemu si tyčky, jabku mám, tohle mám. Jo, každý si vemte jednu pec a jeden crafting table. Ještě tu vlazím do bedny něco. A mám ještě u sebe to nabarvení, na barvení vlny, to žluté a... To dávej do zahrady, vajca. Tady do zahrady jakoby. A vajíce taky? To ne, ty dávej ven zatím, to když tak se ještě upravíme. Teďko půjdem do dolů. Co? Bacha! Upsik. No. A jak vidíte, tak se v podstatě nic nestalo, protože my to máme postavený z wooden slabů, že jo? No. Až tady na to tady, no jednu kostku warbouk, no. Ještě odnes ten lápis, co tu mám u sebe. Protože ono vlastně, když je to, je to výhodnější, no, stavět třeba, dáte si, já nevím, tady takhle dva wooden slaby všude, místo jednoho dřeva a vyjde vás to mnohem efektivnější. Protože když tam bouchne creeper, tak to nemusíte opravovat. Jenom ze začátku to dá víc práce, ale pak už s tím nemáte práci, no, vůbec. To by obarvitovce. Nech bílý. Hlavně. No. Jo, dvě modrý, protože jenom jedna modrá chci. Tak přivedu aha. Další bílou. Jo, dobré. My jdem do toho dolů teda teďko. Chleby... Počka, tady už není... Ne, to jsem chtěl. Ups, dobrý. Co já jsi si říkal, co to je za buk tady? No, to nedopadne za kombinování. Hele, co to? Tyjo, my si musíme udělat polívku. No já udělám dvě polívky tady si. No, máme málo jídla teďka, jak jsme ztratili v dole vlastně, co jsem měl u sebe to jídlo, všechno. Když tak, já nevím, jsou tam nějaký misky vevnitř, nebo... Si uděláme polívky, no. A pak zahážem ty misky, ono to nic nestojí. Jo, to jsou misky. Vemte si hlavně teda, pojď mi nějaký. No, každej dvě polívky. Na, každý hlavně jeden crafting table a jednu pec. Mám, no. Má, dejte mi prosím vás tu polívku. No tak jo. Musím ještě... Díky. Takže máš taky dvě? Máte, mám. Máte od každého dvě teda věci. Jo. Jakože dva krumpáče, dvě lopaty, dvě sekery. No lopatu mám tři. No, počkej. No to nevadí, máte si od každého radši dvě, jako stounovou klidně, že jo. Dokud ne, no, musím vyrobit. Protože to už fakt nemáme. Crafting table, pec, jídlo a nějaký to dřevo. Hele, když, jestli máte málo jídla, tak si vemte zombičí maso, jako ono, no. Sice jo, vám to bere hlad. Já mám 5 a 5, to je v pohodě, a jedno jabko, kdyby náhodou, jo a ty dvě polívky, no. Houby uklidím. Jo, ještě tady jsem chtěl ukázat dole, že už to máme za to. Jakože tam je ta tráva už, protože vlastně ona tady, to ono se to zaseklo tady na té kostce a ona tam nebyla torčka, tak to nerostlo dál. Já tam jenom hodil torčku a hned to vyrostlo všude. Jo, když už jsme u toho stavení, tak jsme přestavili tady na ten dům, no, tady. Jsme ho šoupli a jo, jasný, no. Podlahu jsme tady. Takhle bar... z černobílý, teda černožlutý vlny a tady je takovej, dalo by se říct něco jako bar, jenom na vzhled. Tohle by mělo označovat kytku v květináči, no. Nahoře bude ložnice. Akorát tady to musíme opravit, protože když spíme takhle jeden a druhý a teď se spawnou dva, tak oni se tady hitnou, tady na tom místě, takže to musíme nějak... A ne, jen třeba palandu uděláme uprostřed nebo něco. A to je myslím všechno, teď můžeme jít do toho dolů. Jo, tady ještě budeme upravovat tyhle ty dva baráky od těch... od té obilné farmy, protože nehodí se to takhle, musíme to nějak udělat z něčeho jiného. Tady je hodně dřeva už, tady to. No. Máte teda jídlo, všechno jo. Máte. Jo,
Snad to neopadne špatně. A luk máte aspoň někdo? No mám luk, ale šípí. No, jsem na tom stejně. Všechny, já jsem měl 44 sebou v tom dole, ale všechny skončili v hlavě. Tak to nevadí, torčky? Jo, na ty jsem zapomněl. Torčky a aspoň dřeva, pět jako na něco prostě, já nevím, cokoliv. Jo a ne, to vykopem, no. Vemte si aspoň tak 20 ještě třeba cobblestone, kdybychom někde potřebovali něco přejít, jako. Nebo 16, no. Půjdem do kterýho dolů, do toho, co je tudy, tam už máme ty koleje, nebo tadyhle tudy. Doprava. A ještě ty torčky. Já bych šel do té rokliny, protože tam to je hodně, no. Je tam toho hodně, to je. Udělej si torčky, normálně nový. Vlastně kde je to uhlí? Teďka jsem nějak zmatený trošku. Už nemáme uhlí. Tady ho vyber. To natěžíme. Tati. Takhle. I se svou. Já už dělám. Tak. Na. Na šedou. Jo. A ještě Benny. No, to hodím. Spad. Jo, takže každý dva. Hm. Tak Benny ti pak dá jedny. Takhle. Tohleto, to si uklidím. Vlastně tady jsem kýchal a úplně musím kýchat pořád dokola, mě to štve. No tak jdeme teda, do kterého dolů půjdeme? Půjdeme tady doleva, anebo tam doprava, kde jsme vlastně jakoby umřeli, ale mimo záznam, že jo. Já nevím, já bych šel spíš sem, ne, protože tam máme ten vláček už, tak ho rovnou. Ale že jo, tam jsme skoro všechno prošli. No právě, no. A tam taky, tam jsme zase, no tak tam jde. No, tam jsme neprošli vůbec nic, ještě tam je ten starý můž, jsem mě viděl. Tam to je docela dost jako ještě, ale tam vlastně jak je ten vlak, to tam už skoro nic není, no. Tady si teda uděláme taky pak kolej, aby jsme tam jeli rychleji. Dávejte nějaký torčky po cestě, takhle, toto je to. Ježíš, neotravuj. Daj. A ten, kostlivec. Bacha, creeper po pravý straně. Ne, to není ono ještě, nebo je? Ne, tam není. Ještě dál. Teď už pořád jenom rovně. Jestli jo, pořád rovně a budeme. Rovně a teď doleva. Ne, rovně. Ne, rovně. No však jo, ale... No však jo, tady jako, tak jsem... Bacha, creeper. Dva. Jo, jo. Bacha, Trixi. Utíkej. Tohle, tohle. Přepadení, ne! Tak jo. No, dobré. Ty, já nemám brnko skoro už. No, aspoň nějaký máš, no. No jako, mám ho asi tak na 2%, no. Si budeme muset udělat nějaký po cestě, tady, jestli nemáte i vy. Jo, tady doprava, tady jsme si to označili, tady vlastně doleva je ta hlína, tam nic není, ale doprava podle písku je jakoby ta roklina velká. No, kudy my? My půjdeme zase dolů teda. Okrát půjdeme docela dlouho, protože po té cestě už bude asi jenom pár železa a několik uhlí, no. Ale nepůjdeme úplně dolů, jako tamhle. Můžem. No je lepší jít hloubš, ono tam je pak těch víc věcí. Jo, tady vlastně... Co bylo tady? Tady byly ty redstony. Takhle mě napadlo, když teďka tady je ta voda, protože mi se zdá, že já jsem ji minule nějak zastavil, tak teď by tu možná mohly být ještě znova ty diamanty. Kde? Jo, tam možná. Protože tady ta voda, co tu je teďka, tak to minule nebyla, protože jsem ji nějak zazděl minule. Moment. No, zastavil prostě. Tak možná, že se i renovovali ty diamanty. Ne, Shadow, tady za mnou. Podíváme se sem.
No doufám, že nás pak Danny stihne. Jo, já musím pořád smrkat a kašlat, prostě hrůza. Tohle nějaký uhlí. Já to předělám vodou, že? No, to já nemám právě, já si vždycky neberu tu vodu. Tady by něco mohlo být nahoru. Hele, uhlí. Jak nízko jsme? 14, jo, to by mohlo. Jo, hele, železo, tady... Pojďte jakoby na druhou stranu toho. Ono to se tam vede dolů. Tady jsme. Ale... To našel zlato. Ale já nemám železný krumpáč, což je dost smutný. No. Tak počkej, tak já tam zespůjdu, ale tady je to... Teď to mi vlastně nejdou taky kopat, vlastně. No vlastně já mám železný krumpáč, ještě mi zbylo... No teď si uděláme, hele, já tady našel nějaký železo. Já ještě mám, ale... Teďka ještě myslím no, jako... Ale já jsem teď v takový... Pardon, já jsem v takový pasti teďko. To se mi nelíbí, já nemám vodu. Aha, jo. Mě tam nesmíme spadnout. Ale železo, super. Tak až toho nabereme víc, tak si uděláme nějaký ty... Může tady někdo zpátky s tím železným krumpáčem? Jo, počkej, tady je to zlato, tak já ho vemu. Počkej. Mám to, jsem u toho zlata. Kde je to zlato? Jo, jdu za toho, počkej. Mhm. Jo. No, tady, tam už nic není. Kde seš ty, Benny? Já jsem, no, jak jsme tam šli, že jo, tak tam byl... Tak se vrát dolů, že jo, jako. Dva bloky zlata. No, tam jsem, teď. No, ale ono to je nahoře, že jo, není to dole. Počkej, to je, no... tak byly dvoje, jo. No, dvoje. Za uhlím byly tam. Ne, jako dvoje, že byly i dole tady dva zlata, dvě zlata. No, tak. Kde nahoře úplně? Tady někde, jak jsme šli. Tady, ne, počkej, tady. Ne, počkej. Tady... Přece někde šel. No tady, pojď sem. Tady to... Ne, někde to tu bylo. Tady byly dvě zlata. Tady je. No. Aha, tak to jsi odkopal. No. Kudy? Ne, tady půjdem dole, rovně běž. Rovně? No tady. No. No, ale jsem tam skočil. Říkám, že toto je pěkně zalávovaný. Jsem nakopil trošku stone, protože já už nemám pak čím zadělávat. Kate na mě. Ale redstone. Jo, já se nakopu taky trochu stone. Tak tady půjdem. Vylej tam vodu, prosím. Ale redstone, prosím vás, nemám ten krumpáč. No, tam vodu. A zlato, lol. Epic. Jo, počkáte, já si dám ten... Máte někdo ten železný krumpáč pro mě? No, uděláme si teďko, že jo? No tak. Jenom chci tenhle ten redstone a půjdem tam... Hele, další redstone! Ty kásu, já si dílám úplně lek. Že mám kousek ještě toho zničenýho krumpáče. Oh, diamanty, před tebou! Oh, nice, tak nice, net. nice. Super. Tak. Říkám, že se to vyplatí odkopat taky ty redstone. No já nemám vlastně ten krumpáč. No počkej, počkej. Okay. Tady fakt nechci vylej tam tu vodu, co já se s tím takhle. Tady je dokonce 5. Ne, 6. Nice. nice. Hodí se, zajistý. 6 dých mám. Tady nic není. Jenom štěr. Bacha, bacha, nevracej se. Dobrý. jo, uděláme si tady tu pec. Já si ještě nakopu trochu seka už zase. Nakopu si trochu toho stone teda, protože pak nemám čím zadělávat a tak. Uhlí, nemám uhlí. Nemám taky ne, taky nemám. Máš, Benny, nějaké uhlí? Jo, 14 mám, dobrý. A 3 železa, což stačí na nějak... 6 krumpáč. Tam naházej ty železa k tomu, ať se to celý udělá, udělej krumpáč. Ale, tady něco, jo, to je ta ruklina, aha. Kolikže máme diamantů? 6. Mhm. Tak to máme 2 krumpáče, doufám, že teda to nedopadne jako... Minule. No, to už by bylo hodně smutný teda. No, asi tak. Jako my bychom to do toho dílu dali, jenomže když spadnul ten server a mně se vrátily všechny ty věci, tak by to vlastně bylo jako nespravedlivý, že jo? No. Ale dřevo máte někdo? Jo, 16. A to je prosím tě tyčky. Jo, tak jo. No tak. No
Tak, 8 styků. Mám dobrý, mám. Když tak mám ještě 4 dřeva a 8 styků, když jsme potřebovali. Máš styky, no ti hodím twixy tam. Hele, tady pak pojďte jako tady a nahoru vyskáčem, jo? Tak. Běžem. A to rozbíte a... Nebo vlastně, jo. Počkej, to je moje, takže to si musím vzít já. Budem si to brát takhle, vždycky když půjdem kopat, tak si to budem brát každý, protože jakmile jeden umře a má to zrovna on u sebe, tak to je blbý, že jo? No. Jo, prostě každý, aby jsme to měli, aby jsme tam neuvízli, teď nemáme krumpa železný. No jdem. Máte ještě železný krumpač? Jo, já mám půlku. Ale... Hele, jo, železo. Jenom dva. Vždycky kopejte trochu kolem toho, ono by, že jo, kolem toho mohlo být další. Ale to je jenom náhoda, cokoliv. To máš i kolem stoneu, prostě, že zrovna tam něco třeba může být. Úplně uprostřed. Jo, to jsem byl. Jenom náhoda, ten, že jo, a to tak budu, náhodách. Já, tak, ne? Já to tak budu dělat. No, tak. Ne, už zase. Kudy jsme, my jsme přišli tudy a tam už to nejde. Tam už asi není. Ani. To je síla. Hele, tady. Aha, ne, jo, nevím. Je tam něco, nějaké železo. Pozor. Jedno, dvě. Ne? Dvě. Nějaká cesta nahoru, tady nějaké schody. Jsi zapomněl tady dvě, že? Jo, jsem si nevšiml. Ono v té tmě, tyjo, to není vidět. Já tam mám nastavený ty nejtmavší ty, že jo, kontrasty. Jo. Kudy? Ne, tam jsme byli, počkat, my musíme jít. Tady jsme to prošli, tady jsme vyšli, takže sem. Musíme jít úplně jinam teďko. Ale tady to zalí, to je taky nebezpečný. Jo. Pozor, ať vás to nestáhne. No a ještě je tam, radši. Jako fakt jo, nechci jednou do toho spadnout. Jo. Zalejvat lávu všude, kde to jde. To by byla hruze zase, spadnul do lavy. Ale tady, je tam... tady ještě, když skáčeš tady, nahoru. To na. Mě tam bohužel aj zhodil spider, no ještě k tomu, takže... No. Jo, je, to je velký. Já už jdu za tebou. No to jsme vlastně tam dole. Benny, jdeš za náma. Já to ještě zaliju tady tu lávu. A dá se tam jít dál, tam kde jsi to zalil teď? Ne. Jo, počkej, já možná když to odkopu. Ono, jo, hele, redstone. Jo. Kde mám ten železný krumpáč? Tady. Půjdem... Kde jsi? Kopu, ta, jak jsem to zavral, že? No. Tady pojď. Tady ta voda. Počkejte, já se vysmrkám zase. Dobrý. Tak tady půjdem, hle, počkat. Železo ne, ne, to byla voda. Kudy? Ale nevím. Kad nebylo něco tady? Ale chci to tak pomalu, to uhlí už nám dochází, že? No já mám 31. Ne, já spadl, počkejte. Kam se spadl? No. No jaký jamy, no ne jamy. Jo to jsme, hele tamhle creeper. Tak ho neprovokuj. Ale železo tam je taky, ale. Jen. Jo, železo. Tam nic není, v té vodě asi, někde. A to tady jsme... cesta zpátky, ne? Kam se to spadlo? Železo tu nějaký není. Stupěš. Ale tady je uhlí nějaký, tak si vám mám. Taky potřebujeme teda. Rozhodně. Ale železo jste přehlídli. Creeper! Takže u mě, ty... Teď jsem ho ani bude... neviděl. Teď jsem viděl jenom ten výbuch. Zašel zlat fixin a najednou creeper uprasil, solek. Jo, ještě... Vás, koukte i na ty stropy. Máte brnění, Benny nemá. No, nemá. Kolik máte železa?
Ani jedno, teďka u sebe nemám. Mám 9. Tak si uděláme nějaký to brnění teda, no. Protože, jako fakt tady, aspoň jedno, abyste každý měl. Dejte to tam vypálit, zatím tady se koukneme okolo. No já to tady zase okopu kon toho. Já jdu za ty aspoň tři bloky do stran, jo. Počkej, jo hele, lapis. Sakra, skeleton, tam jsou dokonce dva, tam kempí. Jo, uděláme si brnění, protože ono aspoň to jedno brnění tě zachrání jako před tím creeperem, že jo, to je jako... No však jo. Kde byl ten lapis? Ty jsi ho vytěžil. Jo, teď jsem ho zebral. Hele, tady bysme... Tam je někde skeleton, potom... pozor. Tam jsou dva, tady bysme potom mohli jít nějak... Jo. Tamhle, takhle dolů jako, a tam je... Tam je láva, já jsem našel tady, nebyli. Železo, teda zlato, tady nahoře. A uhlí, kam? Šedou, hodně uhlí. Pejte konto. Tak jako když mluvím do zdi prostě. Co? No, říkám kopejte kolem toho, že jo. Já jsem se lek teďka úplně. Já jsem šel a najednou jsem viděl pod sebou lavu, ne? Byl rychle zpátky. Lava ten zemlík tam skočí za mnou. No skoč. No tam hodím. Jo, kejte. Ale tak tohle bych zadělal nějak. To jako no bych... pro... Zaděláme to takhle ne z vrchu, ne ze spod, protože my bychom pak jednou kopali, že jo, a spadli tam. Vlastně přesně tady, teďka kde stojím, tak jsem spadl do lavy, mi tu hodil spider, někde tady, teďka jak stojím. Jestli mi teďka. Nesnáším rýmu, vážně, nesnáším. Trošku osvětli dále teďka, když tu... Pacha creeper, že? Creeper, za tebou. Za náma, teda za mnou. Kde je ta, vrátíme se k tomu, kde jsme toto tady dávali píst. Tady. Nějaký tupej na ten creeper. Sakra, pozor, dělej Benny. Jo, já jsem... mrkal. No, tak abys potom nikdy nedosmrkal. No, tady má tam... Takže nějaký creeper. Ale. Já zebr si to. Okay. Co dál? Pěti... Co můžeš udělat s pěti, myslím, tak kalhoty? No helma je nejlepší asi. Ne, kalhoty na. No, brnění je nejlepší, to ti předává nejvíc obrany, že? No jo, ale tak zase nemáme toho tolik, že jo? Lepší, když si uděláš dvě slabší, než jedno silnější. K tomu boty, že jo? A vyjde tě to stejně jak brnko. Asi teda. Tyve. No, takhle. To uhlí tady aspoň. Na. Tady máte boty někdo? Jo. Kolik toho ještě máme? Tři, jo. Už nemáte nikdo železo? Kej, kopám uhlí. Kolik ne, máte uhlí? Ani jedno železo, abysme si udělali ještě boty, jo. Kolik máte uhlí? Čtyři. Ale jedno skupí. Lapis. No, osm. Lapisu. A devět. Vidíte, já říkám, kopejte to. Jo, tady je taky redstone, ne, lava! No, si to nespad. Dobré, ona se ke mně toto blížila, víš co. Ale další jeskyně. Ne, tam už jsme byli. Tady je taky lapis, dobře. A to všechno za jedním ulím. No, někdy si to vyplatí, ale tak... Tam není nic, no. A tady už si odkopal to uhlí? No však já, to je takový lak prostě, no. No běž. Je to štěstí. Přemýšlím, počkej, kudy jsme to říkali, že... jo, tady, myslím. Jo, Tady dolů... Zkoušte ke mně. To běž, co děláš? Jo, tady jsme nebo byli, ale... Ne, tady už dál asi ne, protože tady je nějak hodně lávy. A je tam železo. Ne, to jsme nebyli. No byli, tady je ještě torčka, ale skončili jsme tu, že jo. No však jo. Zaleju. No, ty gravel jak spadne. Vemte to, železo tam. Pozor. To ještě zalej, že jo. Dobre.
No to nebude pod tím, tak. No, on to. Pajzli. Tak, no. Tak, kouknu se jenom doleva, tam... Čekat. Dal se mi to jenom vzadu, jsou redstony. Jako tam... Ale tady je lapis, taky museli bejt. Za tou lávou je lapis tady. Vidíš ho? Jsem si trošku... Ne. Ne, ono to se to teď rozteče. Vidíš? No, musíme to nějak zadělat rychle. Ne. Sakra. Zadělej to nahoře, Twix. No, to se povedlo. Ah! No, ti pokořím. A ah, mám to. Dobrý. To jsem trošku špatně dal, ale začal. Kam, kde se šiduje, snad než si pod tím to. Ne, dobré. Já to zaliju vodou, nebudu se s tím tak štlat. Na, nahoře je železo. No teď by to ze všeho udělalo obsidy a na mě by to tady zaznílo. Tak já mám, bych jsem si udělal diamantový ten klumpáč. Ne, ty jo, už jsem se kopal. Ne, tak to nejde, že jo, ono ti to... Ale ono to udělá ten... obsidiány... Ono to udělá obsidiány jenom když jako to přijde do stojícího, ale když to jakoby teče, tak to udělá stone, že jo. Ty už si vykopal ten lapis, jo. No je, ale tady je pořád láva na mě. No tak, nazdar. Tady je ještě trošku lávy. Tady je ten lapis. Ale tady zatím je redstone. Mě dojde krumpáč za chvíli. Ne, další lava. Kopej, že jo, kabel a taky ty věci tím kamenem. To no se mi nechce přeazovat furt. Už by to neměla být žádná lava snad, doufám. Jdeme tady, ale tady to zase zalej. Tamhle to vypadá, tady to vypadá taky. To je ale velký a vůbec ani nevidím nahoru. No, tam nahoře vidíte to železo tam. Tady to zalej hlavně. Tak kde seš? On tady šel zpátky, za tebou. Tam nechoď, tam nic není. Jo, tady byl nahoře. Myslím, tam je jo, já jsem říkal, že tam, že jsem ho viděl, tam je redstone. Zalej to tu. No. No zase asi smrká. Jo, lapis. Hej, teď na mě ale opravdu vyběh ten zombie a já normálně viděl jenom svítit ty oči, ne jeho prostě. Hej, tady to vypadá hodně pěkně. Tady je dost uhlí a lapis a železo. Počkej, já jsem teďka nějak u tebe nejsem, jo, aha. Benny, zalej to tam, jak jsme to přeskakovali. Já teďka skoro nemůžu projít teďka, že on tam nezalil to ještě. Dobré, už jdu za to. Ale ono padá vždycky jenom jedno uhlí z toho uhlí jako? Jo, jenom jedno. Kdybychom potřebovali enchant, jo, by nám pak padalo víc. A na to budeme potřebovat i XP ještě. Tady je ten redstone, ale se bojím, že všechno spadne do lavy, no. Říkám. No, má to taky. Acha. Tak. Osvětlit. Mě to furt všechno osvětlujte, no. Tam není za zádama creeper nějakej. Ale tady někdo na mě bručí. Medvídeku? No, zmutovanej. Jo, tady to jde dál. Jdete za mnou oba? Jo, já jsem teďka... Jo. Jenom ti nějak jo, už ti vím. Aha, tak nejde. Ale tak, takovýho štěrku a nic, jo. Ne. Jo, jde, hele, počkej, tam něco je. Jo, jde, hele, tak vraťte se tam. Jsem tady. Dobre. Okay. Jo, tady už nikam nevede, tam dolů. Aha, tak... Ale je tu docela dost železa. Takový hlíny. Dobrý. No co, jo. Takový hlíny, tyjo. No. Nic tam není.
No tak zase, hele, uhlí. Taky se hodí. Ne, ono se, to nejde vykopat, ono se to furt za to. Já tam je redstone. No, aspoň něco, ten gravel je. Jo. No další uhlí. Jo, já už jsme došel krumpáč, takže si musíme zase upít něco. Já mám ještě kameny, jestli chceš. No to mám, že jo, ale tak to nepotřebuju. Máte nějaký železo? 10. No, tak ho tam dej píct. Já si udělám jeden krumpáč a doděláme vás první. Kde je Benny? Tady za tebou. Jo, aha. Čekat, odkaď my jsme teďko... Jo. Tady to zase, teda zatím prozkoumáme. Tak. Hele, nad náma je starý ten důl, čum. Fakt? Tak počkej, já... Jo, aha. Jo, jo, hele, tamhle je železa, pojďte sem. To může být pojďte potom... Tady. Čístka, vlastně. Benny, dívej na to tamhle to železo, vidíš ho úplně takhle vlevo pod tou... Jo, tam jsou přímo i ty doly, no, staré. To dejte, co měl. Jo. Ne, creeper, kašlací pozor. Kašlací období. Kašlací období. Pozor, jde zpátky teďka creeper. Dobrý? Kde? Tam je. Je, zlato, a hodně zlata. A pozor, já nemám, Benny. Já mám ten železný krumpáč, to je špatný. Ještě, že jde jenom po mně, jinak by Benny byl mrtvej. No to mi povídej, čumíme jak jde kolem mě, že jo? Hele, tady. Ups. Dobrý. Hele, tady tudy musíme jít, jo, tady, tamhle, tam je, ale nechoďte tam teď, já chci udělat to, ty brnění a tohleto, protože to je nejdůležitější teďko, aby jsme tady přežili. Aha, to mě štve úplně, pořád kašlu tady to. Takže co kdo potřebujete, tak děláme, já potřebuji krumpáč nejdřív. Naši dva creepři, pozor. Asi mi udělej další krumpáč. Taky jo. Tam se má zlit. On ho nechá projít někde. Shadow, kolik ty máš krumpáč? Bacha, za tebou je! Však já vím, že končil to za mnou, já jsem říkal dva creepři a ty nic. Shadow, kolik ty máš krumpáč? No, cože? Aha. No. Super. Cože jsi říkal ty? Kolik máš krumpáčů? Jeden runway a jeden stoneový. No, tak to se povedlo. Tak Benny nás dojde, my zatím tady teda... Něco dokopat. Já mu zeberu ty věci, nevím jestli si to vleze a potom mu je dám. Na, uděláme ti brnění, ať přežiješ ty. Co nemáš? Helmu nemáš, viď? Mám se si zebral na chvilku. Tak ti udělám kalhoty, vyjde to? Nevíde. Sakra, já už jsem plnej. A má tu ještě věci. Takový ty kostky zaháš, takový ty blbosti. Pojď sem. Já se najím, potom vyhodím tu. Mísku. To je fakt. Au, au. Dirty nepotřebuju, co to ještě je? Gravel jeden. Navíc. Dám ti tohle a sobě si udělám helmu. Nebo... Jo, neudělám. Máš jaký železo? Něco nadbytečného, nevím teďka jdeme co tam dělám. Nahoru, jo. Já budu kopat pořád do země. Nějak, někam spadnu snad. Aha, tak nic. Tady to poberem. Jo, aha, ten Iron Sword je na nic, protože je zničený skoro. Já zahážu takovou tu hlínu, ty stony, to fakt už nepotřebuji. Hle, na, tady máš ty kalhoty, ať přežiješ. Jo. A jestli chceš jít teďka nahoru, jo, tak si ne, nepozor. Počkej, já jdu tady. Že tam jsou, tam byly tři kvíči. Jo, a krumpáč, hele. Jo, dík. Vlastně, já musím zahodit ten kamenej. No, to zahoď, to je jako... Teďka jsem plnej kvůli Benny, kvůli tomu, jak umřel Benny. Tady zlato, počkej. Já vím, že tam je. Vždyť jsem říkal, že tam musíme jít. Jo, já jsem vlastně, jo. Pak bude hodit na koleje. Hele, nevím vůbec, jak dlouho nahráváme.
Tak no, já to teďko stopnu, počkám, až nás dojde Benny a... teda budem tady za chvilku zpátky. Tak jo lidi, my jsme zpátky. Čau. A... tady jsme... No, Benny se vrátil, skočil na něj creeper, odbouch to tady, našli jsme uhlí a za uhlím... Byl redstone a za redstonem bylo uhlí a za uhlím byly diamanty, jak tady můžete vidět. Takže máme další diamanty. A máme natočeno, kolikže? 52 minut? 53, no. No, 53 minut, takže jako ten díl, to jsme se do toho fakt zažrali teda. No, asi tak. Tři byly. Tři a ty máš jeden, bych řekl. Jo, já mám jeden, no, já jsem dostal achievement, počka, kudy jsme přišli. Jo. Takže tenhle ten díl bude jako fakt dlouhej, ale necháme si to ještě na pár minut a už to stopneme a uděláme prostě pak v šestej další díl, který bude jakoby pokračování. Takže vlastně máme teďka 10 diamantů, což je skvělý. To je fakt super. Hele, nějaký uhlí. Jo, to jsem zrovna kopal a pak jsem odešel. Takže jsme... Jo, my jsme vzdušili vlastně jenom sem a víš, už jsme nebyli. Ne, tady jsem byl jako, ale furt creepři, jo, tam tuď chodí. Creepři, jo, tak počkej, tak jako odsaď ze zhora nebo? Tady dolů. Ježiš, zombie. Creeper. Co tam syčí? Creeper. Syčí u mě. To syčí na vás někdo. Ne, to je tady vlevo, spider. Na boku. Creep je záda. Jo, on byl takhle schovaný. Vidíš, to je ten spider. Tak to jsme našli tenhle ten krásný. Tak tam je creeper vzadu. Asi jde po Benim, no, já nevím. Hele, že víš, je, ale... tak tady se vrátíme v příštím díle teda. Tohle je fakt super. No, další staré doly. My jsme koukám... no, sorry. Cože? Kolik jich tu je, ta armada creeperů? Yeah. Ale koukám, že výška toho 40, to je kousek u země, jakoby. Fakt? Že to... Hmm. Tak my se... My se vykopem nahoru? Uděláme no, se mohli tady bysme. Nějaký... Tady to je takový zrovna velký. My se vykopem nahoru a v tomhletom díle se teda s váma asi už rozloučíme, protože je opravdu strašně dlouhý, to jsme to úplně jako přepískli, to jsem vůbec nečekal. A co jinak, no, tak já nevím, lajkujte, pokud se vám to líbí, dávejte odběry, komentáře. Komentujte. A nevím, to je asi všechno, jako nic podstatného, no. No nic. Tak